tohle zvítězili jste v prodloužení série, vedete 3-1, tak jaká je to euforie? Tak euforie bych zatím neřekl, samozřejmě je to super, že vedeme 3-1, ale pořád ten poslední krok je před náma, takže budeme se snažit v tom dalším zápase vyhrát a ukončit tu sérii. Opět to byl vyrovnaný zápas, tak jak byste ho zhodnotil celkově? Tak ty zápasy jsou vcelku podobné všechny, co jsme zatím s nima odehráli, takže škoda, že jsme to vítězství neudrželi v tom závěru, ale přesto vlastně hned 3 minuty potom v prodloužení jsme dali gól, takže to bylo určitě super zápas pro nás. Co podle vás bylo dneska to nejvíc klíčové? Těžko říct, samozřejmě bojovali jsme, makali jsme a dali jsme o ten gól víc než ten soupeř, takže asi to samozřejmě. Ta série je vyrovnaná, rozhodují opravdu maličkosti a jsme rádi, že se to zase přiklonilo na naši stranu. Kde vůbec tu sílu stále ještě berete? Nevím, tak samozřejmě ty zápasy jdou hodně po sobě a je to náročný. Hraje se i celkem v tempu, ale snažíme se hodně regenerovat a dobře jít, spát, odpočívat, takže vše, co se dá. Převládá teď u vás adrenalin nebo spíše ta únava? A věřím tak oboje, že to je, tak samozřejmě ty zápasy jdou fakt hodně rychle po sobě, teď jsme hráli, ani nevím kolik to bylo dní a zápasů, ale samozřejmě když takhle lice 3x za sebou vyhráli, tak je to určitě lepší, než kdybychom měli prohrát. Tak. Vy jste střelil gól na 2-1, tak čekal jste, že tam bude tolik z prostoru? Tak tam vlastně Šťavák to vytahoval nahoru, viděl jsem, že mi chce nahrát a on tam Kenty stál výborně před bránou a zapadlo to tam. Za dnešek máte 1+1, tak jste spokojen se svým výkonem, co jste dnes předvedl? Tak je pravda, dneska jsem pobral všechno, co šlo, dneska od vyloučení, hned první gol jsme dostali my, co jsme byli na ledě, ale ty zápasy, je to asi jedno, kdo ten gol dá, samozřejmě je to jedno a hlavně, že jsme vyhráli. Ještě možná k té třetí třetině, jak moc už to bylo těžké, jak už jste moc odpočítávali ty vteřiny do konce? Tak myslím, že tu třetí třetinu jsme nehráli špatně, že jsme to odehráli tak, jak jsme chtěli, nepouštěli jsme je do nějakých šancí nebo tak a potom škoda, že to tam prostřelili vlastně v tu 6-5 a vyrovnali, ale naštěstí jsme to v tom prodloužení otočili. V neděli můžete sérii v Hradci ukončit, tak jak se správně na ten poslední, možná poslední zápas připravit? Tak asi stejně jako doteď, samozřejmě potřebujeme chytit začátek, aby jsme se drželi a pak se uvidí, jak ten zápas se bude vyvíjet, samozřejmě. Myslíte si, že to může ovlivnit i hodně psychika? Já si myslím, že určitě, tak samozřejmě je to pro ně náročná situace a za stavu 3-1 jdeme vlastně k ním, když oni byli jako favoriti, takže samozřejmě na psychy je to náročný, ale budeme se to snažit nějak na tohle nekoukat a hrát prostě naplno, aby jsme vyhráli. Dobře, díky moc a hodně štěstí. Jo, děkuju.